Jsme zpátky a před náma je poslední runda fotek. Ta tedy s dovolením je tematicky jako o tobě, de facto. Začnu možná tak jako trapně. Docela i známá fotka kolující. To je hezký, ne? Je to krásný. A na co teda vlastně koukáme? To je jako to nějaká rýže, nebo co to v tom? No to je celerový salát, ne? To je opravdu... No jasně, v nějakém vinném sajrajtu, to jsem si fotil v Reichu. No ale ta přezdívka nevznikla určitě jako k lásce k tomuhle kořenovní. Ale to je jedno, jste celer, věřeš to. Takže je zatím něco víc. Ne, to už jsem vyprávěl asi 150krát. No dobře, ale tak ne mě. Dobře. Já tohle právě nechci. ty jsi to mě srap. Už jsi nám nemenoval kapelu, která prostě neumí mluvit jo, na pohledu. Jo, vidíš to. Je pravda. Hoď si tam až dál. Tak, vášeň a láska. Jo, jasně. Vozidla. Tak tohle škoda je co jsem, za úlet. Škoda 706 RTHP, 11,7 litrů, 4 válec. Jo. Dobře, a k čemu? Přijde mi to jako dobrý mít takhle hezkýho veterána, ale on to není úplně moje, to je projekt, který jsem vymyslel, dal dohromady společně s Palácem Akropolis, jmenuje se Traffic Dance, je to projekt, kdy tohle auto předělal Lukáš Rajs Sochař na přesně na tuhle tu pohyblovou hudební scénu, hudební a divadelní, a my na tom máme jako naskoušeno 5 představení, který tam jezdím, tam dělám po takovýho jako vlastně od producenta po nosiče kabelů, jako natáme se na svým vyvokně. A tohle jsme představení Traffic Dance Drums, tam nahoře vidíte našeho Máru Bubeníka, kluci, to jsou varhany PVC, který vymyslel Lukáš Rajs, ten sochař. Strašně vtipný event, jako. Byli jsme s tím už půlku republiky, máme s tím jako možná ke 40 koncertům, už máme jakoby show za sebou, nebo něco takového. Máme poslední rok jsme jeli, máme na tom hasičskou pohádku výbornou, jako klaunskou, takže super. Že pohádka klaunská, tohle hudební představení perkusní, máme tam taneční představení, divadelní představení, má tož taky velikánský hořící křídla, tak s tímhle tím se jako jezdíme. No. A teďkon vlastně, že v Travěči vody, to je to on taky, že to vlastně patří k sobě a jezdím s tím normálně po Praze a po republice, když mám náladu, jako vtipný. No, super. Dobře, ale jako a v reálu je prostě město, vy tam jako takhle najedete s tím kolosem. To je na náměstí, a přesně tak, no. Během toho samotného aktu, toho představení, jako to je jako zaparkovaný a děje se to? Nebo hele, to každý představení má svý, v některých představeních se to i hejbe. Jo, ale v těch hlavních představeních my tam máme tu pohádku, to stojí na místě, pak tam máme, že to zabalíme do folií celý, jakoby igelitový, kluci tam malují Honza Miko, tam našvihá během hodiny obrovský obraz, tak je super, tak, jakože na stopky prostě bylo jako akční umění v nějakém čase, jako hodně vtipný. Jo, pak tam jsou právě ty hudební představení a pak je tam ještě to vlastně ty divadelní, u těch divadelních to jezdí mezi těma lidma hořící křídla, tam tak jako pádlujou, zajímavý, vtipný. No a když je to představení zrovna v pohybu, tak jako ten divák co? Jako to kolem, jde s tím autem, no. Takže to je kroková rychlost. Tak je to na náměstí, je to site specific projekt, takže vlastně to může být, jo, že to je určený k jako interakci, ty lidi potom a pak jim můžou líst, my tam necháváme třeba tak, no. Děti potom lezou rádi. Jasně, to je můj Ford, to je můj vlastně první veterán, který teda jsem opravoval, 5 let jsem mu dával dohromady, možná 6, jo. Stálo to fakt jako strašný prachy a mezi tím je ten hajzl ze spoda schnil totálně. Já mám úplně super auto a ve spod už nic není. Takže jako je odstavený, sedí prostě jako v depozitu a až bude nějak čas, se tím budu zabývat, teďko nemám. A zaparkoval jsem to mezi takhle policejní auto, přišlo mi to jako vtipný, ani jsem to auto nezamykal. Vyběhli na mě ty policajti, no, a měli jako keci, jakože prostě si je fotím, a říkám, o co vám jako jde, jako jsem prostě na veřejném prostranství a asi fotím svoje auto mezi vašima autama. A oni, že si na ně jako stěžou lidi, že jako si jdou dát kafe na pumpy, že si zevlují a tak, ale mě je to úplně jedno, já si prostě fotím svého hezkého Forda, že ho mám v dobrý společnosti, že jako je v bezpečí a vůbec jsem tak nemyslel. Tak přestali jako ten jeden chlápek vystit trošku. No a kolik teda jako tvůj vozový park jako čítá aktuálně? Něco radši nadhoď, abys neřekl 2, hele, se nehodí. Teď vyloženě jako papíry, techničáky doma mám od 4 aut, myslím, od 5. A všechno je to jako tři z toho jsou pojízdní, jako používám, normálně jako je používám, protože potřebuji mít svoje auto, že partnerka má nějaký auto a protože nebydlíme v Praze, ale vlastně tam není pořádná doprava, tak máme ještě jedno, což vždycky byl ten veterán, jako třetí auto, když se jedno z těch dvou rozbilo, protože každý jsme pracovali jinde, v jiném městě, takže to nešlo jako řešit. No, teď ho veterán nemám, tak mám zase nějaký auto a to nejhorší je jako přestavení na nákladě, rokem si vozím cihly, jakýhle věci, prostě jako se nudím, jako, že mu tomu štok. Vlastně, no. To je nějaká momentka dokonce z videoklipu? To je z natáčení, to je z holka mojí holky z iPhoneu, vlastně, to byl telefon, to byl klip na, vlastně, na jeden záběr na mobil, jsem si ho takhle tam točili, jsme si ho, jsem takhle běhal s tím a točil jsem. A to už pramenilo z té tvý nasranosti, že se chtěli jako utrácet za nějaký štáby? Tak ne, to bylo koncept, jako, to v té době ještě tak úplně nebylo, to bylo ještě, předtím, než jsem se rozhodl, že vlastně to nebudu dělat.
než jsi se nasral. Vlastně. Úkol zněl jasně, udělej mi ruka pytlika, no. Mimochodem i to triko, že jo? Furt jako ctíš. Jo, to je, jasně, jako to je pravda. To je z muzea. Tatrovský. Jako Přivnice, no. Muzeum Tatry, doporučuju všem. A tam právě prodávají tyhle ty speciální edice těch triček, nikdy nejde koupit. Mám těch triček samozřejmě asi 6. Mám skoro všechny ty nákladáky. No. Velký fanda. Diagnoza trošku. A dneska se těmhle těm věcem jako říká selfie, že jo? Jo, jo, tak musíš mít nějaký věc na Facebooku, no, abys tam měl nějaký ksich, tak tam mám prostě tohle, no. Jo, to bylo samozřejmě někdejší velmi úspěšný pro lidi, jako jsme my, jo, s láskou hudbě. To byl zásadní pořad, Pomeranč na veřejnoprávní televizi. To rád slyším, taky to už jsem je dneska vlastně kolik let? Jako a, tak 5, jako možná, kdy to skončilo a jelo to tak 4-5 let to jelo, jako, takže... Myslím, že, jsem udělal velký kus práce v tomhletom provosvětu té muziky, jako i té tvrdý český, že si myslím, že jako žádný jiný pořad takhle vyprofilovaný tady jako předtím dlouho nebyl a dlouho po něm taky ne, respektive aspoň ne na takhle jakoby silný médiu, či jsou nějaký ziny a takovýhle věci, které jsou třeba mnohem víc odbornější, jako, ale ty neměl zdaleka takovýhle dopad. Tohle prostě byly nějaký desítky, spíš 100 000 jako diváků a to prostě mělo nějaký jako vliv i na celou tu scénu jako takovou, jako jo, jo, jo. Jsem rád, že jsem to mohl dělat a taky si myslím, že jsem pomohl jako opravdu desítkám dobrých kapel a spousta těch kapel dneska jako existuje. Jo? Ty kapely dneska mají sice výhru, že internet, jenomže na internetu je prostě jaký mraky sraček a nikdo nemá čas hledat dobrý věci. Jo? Takže ono, tyhle ta věc v té době ještě, my jsme třeba ani neměli Facebook, on nebyl, YouTube pořádně neběhal jako v té době. Jo? Že, takže vlastně my jsme byli naštěstí jako filtrem a mohli jsme těm lidem aspoň přinášet nějaké dobré věci, které jsme se třeba úplně nedostali a mohli jsme to i třeba předvybírat, taky dobrý. Jako. No, to už to vyrazili nás. Ale ty čísla jako teda nějakým jako hlavounům prostě nestačily, tak jako... Hele, to byla taková hra tam, že tam nastoupil nějaký nový jako ředitel programu, který měl rodinu, která produkovala televizní pořady, zjistil se, že potřebuji vysílat nějaký pořad v televizi, zjistil, že já nejsem nižší příbuzný, to znamená, že když vyhodí mě, tak si nenaserou všechny ty ostatní kliky v té televizi, tak jsem prostě šel. Jako. Vím, že tam jako údajně přišlo nějaký tisíce mailů, který prostě smazali. Řešili to. No to ale... tenkrát to jako tak no, proběhla je jako petice a takový jako protože no. Ono opravdu dost lidí to jako nakrklo. No ale nevypálili jsme to, měli jsme tam aspoň vypálit tu recepce jako no. To se stalo. Já jsem měl tu kartičku, jsi tady uměl proníst ten benzín jako jedinej, že jo. Jasně, rádio, tak to teď mám tady právě, tu toho mikrofonu spíš teda vyzíš času ty než já, že jo. To je pravda, no, to je pravda. Tady je to tak jako provázaně, ale nedalo mi to tam nedat. Mimochodem v tom rádiu. Jsi tam taky od začátku? Ne. Že to je fakt třeba 10 let už. Jako. Teď to no bude možná 10 let, no. To je vtipný. No, já jsem to nemohl zakončit nijak jinak. Když už jsme se tady tak hezky sešli. Tak víš, jak mám. Jsme se vykašili na svatbě našeho kytaristy Přemka. Bylo fajn, bylo hezký. Jo, takže to nejsou nějaký společný líbánky nebo dovolená ve tak dvou. Já bych to pojmenoval... Zelda a Čenda. No, tak je 2 květiny a 6 litrů rumu. Víš, jako... Ale hezký to bylo, ne? No, to jasně, první společná se úplně zapomněl, že jsme si měli tak rádi. No tak před objektivem se udělal ledas, co? No tady jako na úplný závěr, tady vlastně to nastínění té budoucnosti, doufám, že jsem, no nemohl jsem nic propálit, protože jsem si to sebral z vašich jako veřejných sítí, takže můžeme vlastně jako teda říct, že tohle nás čeká v roce 2015, televizuál, je to třeba název desky? Jo. Fakt, to už je název celého toho projektu. To je Totem. Já doufám, že to je, no, že to je k přečtení teda. Rituál, kmen a srdce a kmen. Tak se to jmenuje. Má to nějakou hloubku? Jaký poselství na závěr? Tak má. Sledujte Facebook. Už tam visejí texty. Částečně. A tak jako, no. Tam je těch významů strašně moc. Ale bude to syrový, bude to radikální. Určitě. Bude to asi jako nejradikálnější, jako vlastně, co kdy jako bylo. Na druhou stranu, a bude to vlastně i nejtvrdší. Na druhou stranu to bude nejvíc lirický a bude to nejvíc jako nejvíc emoční. Jo? A to bude fakt jako hodně roztažený do strany, že to bude opravdu jako od extrémně balorických věcí po jako extrémně jako fakt blití. Já si myslím, že i ta syrovost a ta liričnost je výborně zachycená vlastně v tom logu jako takovým, kde máš vlastně tu hlavou, která je a priori taková jako drsná, ale v tom je srdce, který je hodně stěžení v tom našem projektu, jo? Ten symbol toho srdce. A i vlastně na základě toho jsou volný ty barvy a vůbec celá ta grafika, takže... No, aby to nevypadalo, že zase nějaký definitivní konec ještě zdaleka nekončíme. Teď si dáme, no, tak pojď, tak teď si dáme další klip opět na přání a tohle, tady jsme se mimo kamery domluvili, že tohle si musí tady mistr ohlásit sám, protože... Kromě těch aut mám ještě jednu úchylku a to je jako německá hudba, německá gotická bizarní hudba, německý marshmetal a tak a myslím si, že třeba Blutanger
Reit mir der Hand je úplně super věc. No, tak se a krásnou atmosféru ten klip.